přehozy a prohazování. Teď tady došlo k maličké chvíli, ale já jsem točně ani nedivil, je to tím opravdu i pro se to musí být náročné. Ale teď můžete vidět Mexika a Ježile tam pomaličku uhání po trati. Jan Novotný a Jan Konečný, který teď projeli tady kolem vás, kolem diváků, obrovský pokles pro ně. A my se hned pojďme vrhnout na další a Filip Winkler. Filip Winkler ze svou 46. nadopovanou kompresorem a zvělo slučkou. Na trati. Lukáš Bubeníček a Filip Winkler. To jsou opravdu profesionálové a ví, co dělají. Takže toto bylo Lukáš Bubeníček a Filip Winkler. A nejde nikdo jiný než kluci s názvem gangu. Jako první Adam Witt a hned za ním René Bača. Kluci s náma jezdí opravdu dlouho a dívejte se, jakou šumnou teď předvádí. Teď se prohodili Adam Witt jako první. Pardon, já jsem se doma v tom ztratil, už René Bača jako první, Adam Witt jako druhý. A já se tady podívat na další, já se tady máme. Já pořadě nevidím, ale podle mě je to Karol Hildebrandt, diskvalifikace závodu. A jako za ním je Patrik z DOS Garáže, které jsme bohužel na představení neviděli. Ale vzal si tady nějakou zabavní pyrotechniku na svůj vůz. Jeho BMW E36 Touring s 1.8 na turbu pod kapotou, ale Karol Hildebrandt ze svou růžovou 46 jako první. Se toho opravdu nebojí. A Jana Samuel Mladenko. Oba dva velice zkušení závodníci, který driftingového mistrovství Polska, což je podle mě druhý. To není nikdo jiný než Libor Pantuček a Lukáš Souhrada, a.k.a. DJ Lucky Boy. Libor Pantuček jako první se svým Nissanem 350Z modré barvy a Lukáš nalepen na jeho dveřích. A já to nechápu, jak kluci i v té tmě to zvládají, protože podívejte se, opravdu ty přehozy a ta vzdálenost je opravdu velice malá. A Lukáš blokírá na dveře svého týmového kolegy a kluci už nám projíždí tím závodníkem a už je máme tady v cíli Libor Pantuček a Lukáš Souhrada. A Michal Finkos opět kluci z Jirka Ondřej Lakomý jako první ze svým BMW E46 a Michal Finkos, a.k.a. Finky, uhání hned za ním. A kluci se toho opravdu hodně na krev kolem toho balíky a teď těžké pasáže, která tady a ještě tady pro vás zadývili, udělali kolečko, ale když blíží do posledních dvou zatáček. Ondřej Lakomý jako první, Michal Finkos hned za ním. Oba kluci zjíždět rychlou a doufám, že to nikdo pořádně neužijete, protože toto jen tak nikde nezažijete a já myslím, že tady ty show, co tady pro vás kluci dělají, jsou Tomáš Petr v tom kompaktu,
kolech projít zatáčkou. Tomáš Petr hned za ním na brzdě, pálí se na diplomatiky. A Lukáš Jäger chce projet tady tou ostrou zatáčkou po 2 kolech. To nemůže zvládnout, ale vypadá, že Lukáš Jäger to zvládne a jde tady Tomáš Petr. Kluci, který tady opět předvádějí neskutečné kaskaderské show na po celý den, mají to opravdu natrénované, ale můžete vidět, jak Lukáš Jäger velice zkušeně drží svůj závodní speciál na 2 kolech bez sebe větších problémů. A já myslím, že to opravdu není jednoduché a zaslouží z toho obrovský potlesk. Kluci z Doxgara, že si vzali, že nejlepší bude vzít Touringa nebo kombi, dát do toho 4válec. Kluci už tady pro vás předvádí poslední kolečka v úplné tmě. Já doufám, že se vám líbí, jak se pokusili nasvětlit ty pasáže, které jsou pro vás zajímavé a nebojte, není to všechno. Nějaké vyvrcholení a za chvíli se budete k tomu muset přidat a i vy. A my jsme tady na Monster Energy World Drift Day udělali atmosféru, kterou nikde na světě neznají, jelikož na vás koukají lidi z celého světa, takže určitě se nejlepšími fanoušky. Já věřím tomu, že to jste, protože jsme tady dneska předváděli něco neskutečného. A máme tady další kluky, Petr Zpěvák a Lukáš Blažek. To vás tady objíždí ještě exibiční jízdy. Petr Zpěvák ze svojí 36 a Lukáš Blažek s tou nádhernou E30. Tak vidíte, že i nás, i nemožné, je možné a kluci už jsou ve čtvrtku na trati. Tak obrovský potlesk pro kluky. Jde. Ale my si dívejte se na oči do jedného, který jde jako druhý. A nenápadně tam pokyt nebo Texíka, který jde jako první. Jan konečně na místách Pintes. A teď si tady z toho udělají trošku takové ťukací derby. Oni tady podají do dveří. Neřízený chaos, ale parkování a vše máme pod kontrolou. Ježa drifty, obrovský potlesk pro ně. A máte se tím podpořena. Prosím, vemte své mobilní telefony a rozsvíťte světla. Prosím všechny, vemte své mobily a rozsvíťte svítilny. Pojďme tady udělat, vytáhnout své mobily. Pojďte všichni, každý má své mobily, každý z vás má telefon, tak prosím je rozsvíťte své mobily. Ono to na těch videích potom vypadá neskutečně a vy jste součástí něčeho velkého. Takže já poprosím, já tady vidím ještě spoustu lidí, které nemají vytažený mobil, tak pojďte to pro nás udělat. Pojďte vytáhnout mobilní telefony a zapnout své svítilny.
opravdu se pomaličku blížíme do velkého finále, takže udělejte tu show pro nás. Pojďte do toho, takže ještě vás pár co zbývá, prosím. Rozsvíťte své telefony. Tvoříte tady s náma neskutečnou atmosféru. A to si všichni zasloužíme, takže pojďme na to. Kluci už jsou připraveni dát pro vás tady kolečko, už tam tady řadí. Já myslím, že opět pojede víc než jenom dva. Takže já bych chtěl ještě jednou nemalosvícený mobil, prosím, rozsvíťte. Pojďme podpořit Sahora Mladenka, Lukáše Souhradu. Když tady stojí, vypadá to opravdu neskutečně, já vám moc děkuji, protože když se na to podívá někdo z monstru a dneska celý svět, protože tento event probíhá v 16 zemích, tak já myslím, že my uděláme tu nejlepší atmosféru a kluci tady pro vás přichystají tu největší show, co můžou. Opět 4 kluci na trati, jako první Samuel Mladenko, Lukáš Na Slovensku můžeme jezdit a musím říct jednu věc. Na Slovensku jsou ti nejlepší fans a v Česku se můžou jít zahrabat. Já musím teďka poslední páličku a potom všichni můžete jít za náma, tam tím stanem na startu, OK? My tady s váma počíváme, pokecáme, takže všichni, až dojezdíme, tam můžete jít tím stanem, který jsem přijížděl, všichni za náma, pokecáme, počíváme a užijeme si poslední momenty tady na dnešní třeba, že se vidíme zase. Mějte se hezky a na tím fajn! Já bych vám hrozně moc chtěl poděkovat, protože opravdu od nějakých 10 hodin, co tady ta akce dneska začala, tak vás je tady opravdu velká spousta a bez vás, fanoušků, by tyto akce nikdy nemohly být. Dodáváte nám hrozně moc energie a hrozně moc to, že když to vždycky večer vidím, tak si říkám, to musíme dělat pořád a znova. Kluci se tady připravujou, tak pojďme. Pojďme na to, já myslím, že kluci a holky už nám tady zapálí nějaké ohňostroje a hned potom se vrhneme do té finálové show. Už se tady vše připravuje, tak já doufám, že za chvilinku už to vyvrcholí. Tak pojďme na to! Nitra, jste tady! Pojďme podpořit. Věci pro vás udělají velkou.